Tak, teďka se nám hledá hra. No, trošičku se to podělalo, protože mi tady něco do toho vlítlo. Uvidí se. Vlastně. Píše, že tohle A od novějších verzí, protože se to začalo hodně třídit jakoby na levely, aby prostě nešel třeba level 7 s levelem, já nevím, 1, tak to teďka trvá poněkud díl, tak minutku 2, než se najde nějaká hra. Což je trošku ta výhoda, ale na druhou stranu se to dá vydržet, takže asi tak. Kdo by se ptal, tak tu hru hraju úplně poprvé. Ano, a já už ji hraju pomockrát. Pomockrát. No, to jsem řekl úplně nejlíp, nevadí. Má 110 zlatých těchto. Kde se vzal ty zlatý? Tam vpravo, když máš ty úkoly, tam máš také ženské nebo takové obličeje prostě. No. Tak měli bys tam mít jedno s takovým, jakoby prostě s takovou fají, že splnil z úkol nějaký. A on ti to dá nějakou odměnu, že? 100. 100 jsem dostal. Ten mám druhé. Nesmíme to podělat, protože teďka do začátku, protože to naše první hra, tak máme vlastně, dostaneme 5krát víc toho. 5krát víc vlastně všeho. Takže 5krát víc levelů. No 5krát víc XPček, 5krát víc peněz. Takže Ale už se našla, už máme. A kolik nás je? Hele, teďka tam máš vlastně dole Celest Ship, my máme zatím jenom jednu, takže nemusíme nic vybírat. A to F, když dáš, ten speciální modul, jak byl v tutoriálu na zamaskování, tak tohle stojí, že ti to bude žrat energii, ale jakoby budeš nezranitelný prostě. Ale jenom, že jo, dočasně a bude ti to žrat energii vlastně. Ale moc krásně to... máme boty. No nemám, hele, jo, my tam máme nějaké boty, jaj. Co to je? To jsem taky ještě nestalo. Vidíš, kde to vítám? Jo, takže... Ty jsi kde? Hele, ta zelená tečka, to jsem já, hele. Tobě střílám. Aho, tě zabiju. Pojď k Ačku, pojď k Ačku. Ačko, kdybych musel najít něco trochu koušet. Jinak vpravo nahoře máš minimapu. To se potom dá přepnout na vlastně jinou minimapu, takovou, nevím, něčím je to lepší, něčím je to horší. A vlastně teďka už ti ubývá ta energie, jo? Tam vlevo máš takovou vlastně, ale ježíš. Co je ty? To jde, jo. Boom. Jo, enemy destroyed. Mám první kill. Ne, nechte mě. Ne, on má vlastně toto. Ne, nestřílej po mě, asi chci. Asi určitě. Nechte mě. Ať já pomáhám, dám ti trošičku. No, už jsem zničený. Tak já už jsem to dlouho nehrál, že? Na to nebudu dívat. Ne, vlastně nebudu dívat, protože... No, 3, 2, 1... To jsem vzal. Ale Ačko, oni to zabrali to Ačko, to si dělá. No, tak to jako super. Aha. Aha, zle. Bot Ashley. To on chtěl, aby to bylo dělat. Je zajímavé. Či kde jsi? Já jsem mrtvý. Jo, ty jsi mrtvý. Ježíš, tam je zas. Ne, to po něj jde, bot Antony. Nechte mě. Fuck you. Můžu si nějak znajít. Jo, už jsem zase zničený, já jsem zapomněl používat vlastně ty speciální moduly. A vlastně proč já nepoužívám to F-ko? Už nemohu zkrát zachránit život. Aha, oni nás zabírají C-čku, pojď k C-čku. Jdu na Ačko, to nikdo nejde. Jo, tak také jdu. Zase se neumíčí. A však jo, to musíš zničit. Jo, jeden nedal. Jo, já někdo mi jde do záci. A kdo po tobě jde? Já nevím. Ale už to jdu kapšerovat, pojď taky. Jo, já už jsem tady, je. Dáme pod. Počkej, kde po nás jde? A tady tento jde. Tak. Ne, on mu zase používá tu jeho... rutinu. Ne, oni ti zničili sakra. Nechejte se naučím, Jo, zničím ho, jo. F, jo, zničil jsem ho. Teďka tebe. A ty. Ne, F, tak. Sakra, kde jsi, ty. Blbče.
skoro mám. Jo, pojď. Zničil jsem ho. Ježíš, dron, kůry. Nestřílej po mně. Drone. Nechcem. Sakra. Jdeš ty rakety. A potom budu se snížit to. Co? Trošičku kouše. Detaily, jo. Říkám, no, grafiku to má fakt pěkný. Mně se to navazuje intro. Teď sakra, všechny beacony jsou jejich, to je špatné. Je to problém. Pojď k Ačku, rychle. A to Bčka. Jo, aha, tak počkej, Bčko, kde je Bčko? A, B, no, tady B. Ačko je blíž, aj, ne, tady ne. A co můžeš? Jo, suda. Mám hustou loď, hoď taky. Spíš, tak jsme prohráli, no. Říkej to dopadá, když něco my dva hrá. Teďka udá tu hangár, že jo? Jo. Počkej, tak jsem dostal nějaký medailán. Počkej, Ships. The Reveal Drone 2. A kde dostanu třeba nějaký XP nebo něco, jo? Tady. Total. 279. 460. No nic, tak počkej, já se... hele, když tam máš tu access zase, tak tam dej vlastně, jakoby... Opravu. Jo, tu opravu. A klikni na ní, dej equipment. A vpravo máš, jakoby... Vpravo nahoře máš... auto replay in sh a auto repair, tak si to očkrtni a ono se ti to bude jakoby opravovat automaticky. Ne očkrtni, zaškrtni, tak. No, a nemůžu si něco koupit do té lodě? Hele, tam máš vlastně, potřebuješ dostávat synergy, jo. To je vlastně, když máš, když dáš se equipment, tak tam máš jakoby uprostřed obrazovky, nahoře máš máš tam nějak current synergy, free synergy a level up, jo. Až budeš mít prostě 1500 synergy, tak si to vyupgradeuješ, budeš mít level 2, a až budeš mít level 3, to je vlastně v tom ship 3, tak tam si můžeš použít další lodě 2. Nějaké, se to tam potom dělí na křížníka a zase tady toho fightera. A musí koupit nějakou dobrou zbraň, nebo moduly. Ne, tady na těch základních lodích si ještě nejde vlastně měnit jakoby zbraně. Tady complete, mám další quest. Takže já já možná mám nějakou další zbraň. já dám, počkej, Engaragi. Jo, tak půjdeme na další. Ježiš, kolik jsem se neupgradenul zbraň. Mi to zrušil. No tak to snad nějak nejsou jakože výrazné změny. Ale bychom mohli zkusit PvEčko, ale on je celkem těžké, když máš ještě tyhle základní lodi. Ale aspoň ukáže vlastním divákům, co to. Tak mám to zrušit nebo ne? Ne, neruš to. Region Evropa. Že jsi taky v tom vlastně vyhledávání. No? Jo, dobré. A mohl si snížit ty detaily. Jo, vlastně, a já. Dáš escape, No. settings a tam máš prostě graphics. To vidím. No, já si asi dám všechno. No jo, já mám všechno na maximum. Tady to mám. A co je? Já teď divně, on teďka to asi nehraje moc lidí ráno, no 1302. Normálně to hrává okolo 2,5. A co je už? Minutu 15, minutu 16. A epické je vlastně, když si to vlastně zminimalizuješ, to surfing, tak můžeš vlastně, když klikneš pravým, tak můžeš si kolem té lodi otáčet a když si to třeba přiblížíš, tak prostě. Třeba ten živý hangár prostě, jak tady byla tady lodě s někama a letí to ven. To je hodně pěkné. Hele už.
Jdeme na Bčko. Nebo na Cčko. Já jdu na Cčko. Já tam jdu s tebou. Ať si nám potom sám nemusíš bát. Je tam někdo? Ne. A určitě tam někdo půjde. Jo, už. Jo, už to někdo je. Jej. Jo! Já Ty ho mi dostal. asist, já jsem ti asistoval. Ne, mám... Ne, nič. Jo, a nemůžu. Damage assist. Pojďme na to. Jo, už to jde. Ale kdo po nás střílá? Tady, do dola. Od. Tak, pohodě. Mám damage Ale assist. další. Tak, počkej, jdem na... Máme Cčko. Ven to tu, nebo to můžeme chránit. Počkej, jde si. Oh! A dostal jeden hit. Oh, shit. Jsi mrtvý? Jo, dostal jenom jeden hit, ale... Pojdi. Tam je nějaká fregáta Empire. Ne, Máme ne, to tři. dává damage jak svině. Jdeme na... To je na dálku a to dává šílený damage, ale zase ten problém. A ježíš. Jdeme na Ačko. Musíš, vždycky když uvidíš takový laser nějaký, takovou červenou velmi úzkou čárku, tak vlastně začni manévrovat, prostě začni se točit a všecko, aby se do tebe nestrefil. A když tak to je na 3 hity je po tobě. Co na 3, na nikdy jenom na 2. Ježíš, po mně dojde. Po mně jde. Nevím, mi to jedno. Pojď na Ačko. Já jsem teďka tady a koho se zabíjám. Boom. Enemy destroyed. Já jsem na Bčku. Tak Bčko je naše. No jo, ale že tak musíme to ochraňovat, že? Ještě já jsem si ještě furt nenastavil ty... Hej, on zase neviditelný, no to je... My už kapčujeme je Ačko. Jestli se to povede. Out. Tak bych jdu. Jo, máme všichni 3. Boom. Enemy destroyed. Třeba teďko být chybí v hře. Musíme chvilku vydržet. Ježíš, to je? Co to je? Damage assist. Zabírají nám Cčko. Jo, já si dám Ačko, že jo. Tady je ten někdo na A. Bčka, pojď na Cčko, to je nějaká fregáta, přátelská. Či je? Takto. Teď tímto směrem, kde? Ne. Tak. Ježiš, to je hrozný ten radar. Au. Furt zabij ten jeden. Jdeš na Cčko? Teďka jsem Jsi vlastně mrtvý, že? Tak to je hezké. Myslíš, že to vyhrám? No mohli bychom, máme většinu. Hele, na Ačku někdo je, kdo je na Ačku? Jedu Cčku, hele, to je jakýsi... Jdu na Ačko. Jo, to je z Federace. Enemy destroyed, to je 150, výborně. Jdu na Cčko. Už je skoro naše. Co se tak zapoučil, ježiš. To je to ovládání, se to někdy dělá až blbě. Si jde pro svůj smrt, ale mám raketu. No, už mají naší tu. Enemy destroyed. Pojď na Ačko. Musím ho dostat Či já jsem zpátky. teďka u Cčka. A letá tady začátel, takže tady ještě budu. Jo, mám ho. Ježiš, mám tohle další. Tady je těch Jo, pár. ale prostě. Oh, Jej, Victory. Jo, vyhráli jsme. Já dostal hero. Achievement. Seriously. Ale to jsem se kit shield boost a composite armor fragments.
Oh mega, já jsem dostal úplně hápu synergy, lol. Já jsem první. Jsi nejlepší, jo. Jo. Kámo, Level up, já už mám možná i tu druhou loď. Ale co to znamená, když ta zbraň má fialový jméno? Nevím, no myslím, že je nějak lepší nebo tak něco. Ale já už si můžu koupit druhou loď. Kolik stojí? Zatím 90 000, ale já nevím, jak kterou cestu se mám vydat, jestli půjdu. A jako to si můžu koupit sice oboje dvoje, ale je lepší vždycky se zaměřit akorát na jedno. Buď z fightera nebo fregátu. To je křížník, to je jako pomalé, ale zase to má štítu a tohoto. Kolik může mít v lodi? A tady jsou potom Templar, tak já asi půjdu do té fregáty. Ale jak si vyzbrojím tu věc? Do lodě. Když ji mám ve verhu. Ale to je, že jo, tak to je podle toho, jestli ti to podporuje nebo nepodporuje. Asi ne, protože Aporite module is unavailable. Nebo já půjdu Axe XS, Axe X a pak půjdu Machete a Neuron. Prakticky hodně. Jo. A tady i šel. 50 000, mám další loď, mám Axe XS. Za kolik jsi koupil? 80 000, nebo 90, teďka nevím. A to na to jsem nějaký ten level, ne? No čak jo, potřebuji, já jsem teďka dostal strašné hav od těch synergy prostě, úplně nehorázné. Asi 18 000. To bylo to X5 jakoby prostě. Ale já jsem se můžu si dát level A a C. Ještě jednou level A. Stačí, když máš level 3. Takže nemám si můžeš koupit další. Nám dávat teda na 4. Ne, nemáš. Teďka jdi do té, vlastně do toho ship 3 a tam si koupil další. A mám dát to ships, že jo? Jo, tady mám Axe XS, Zealon a ty koupil si to Ziltona. No já nevím, já jsem si koupil Axe XS. A nemůžu Jinak pak je to je dobré, že vlastně pak vlastně půjdeš potom z té Axe XS si koupíš jenom Axe X a pak Machete a pak máš Neuron Zilota, to je fakt hodně dobrý. Jak s tím hejbáš? Normálně kolečkem prostě, myší. Já si koupím tu druhou. No jak chceš. To Ziltona. Jo, tak ho mám, ale mám vybavit. Ježi, teďka něco kliknu. Ježiš, kam jsem hodil ten Zilton? Tady, jo, už to mám. Malinký křížky. To je strašně velká epická loď. No jo, že jo, zase pomalá jak něco. Ale jak to budu dávat? Co to máš za zbraň, lasery? Počkej, equipa. Kde vidíš? Nebo? Jo, myslím, že to je laser. A pak nějaký Ne, tam máš Assault Railgun 1, no. Beam Canon. Jo, tak to jsou lasery. A nevíš, co dělá jeho F-ko. Tam máš Hasa Shield. To je nějak, že máš vlastně větší odolnost, ale já jsem to někdy jakož nějak moc nepochopil, protože no to je jedno, to tak zkoušíš. založ. Tak vylanč. Nechám vydat. Tak tady to bude asi poslední zápasy dáme a pak to si ukončíme. No, anebo bychom mohli potom dát ještě PvEčko. No ale teď jsem o tom nechtěl natočit zvlášť, protože to nechce renderovat hodinový video. No. Dobře. Ty to taky natáčíš? Ne. Steve. Ne. Takže jestli dáme teďka poslední battle, asi to ukončíme, že jo? Steve. No, ale ta nová loď, to je úplně superová. On si pořídil hodně dobře. Jo, vesmírního. Ty motory. Škoda, že nevidíš, jak já mám ty motory, nebo co to je. A počkej, jestli se naberu další questy. Chtěl by to zase vyhrát.
Co se strvá nějak dlouho. Jo, zase budou nějaký silný protihráči. O, takhle to funguje. Co? No, jako v tom hangáru můžeš mít, že jo, 4 lodě. A když prostě si na to natočíš a klikneš, tak ono to letí na to. Tak si No však jo. Láce vítat teďka za toho zílota. A nemáš jen 4 lodi, máš jenom 3. Ta čtvrtá lodi buď od 12. ledna, nebo si tam musíš koupit za ty zlaťáky. To stojí 5000 zlaťáků, takže... Jestli to bude přijímat passive karty, jak to bude na pohodu. Ježiš, 2 minuty, jo. Jak dlouho to hledá, to se mi nelíbí. Tak nějak. Když teď mi řekni, já se vždy kouknu, kolik mám místa na disku. Jo, pohoda, ještě dost. Ježiš, 2,50, jo. Jdeme lítat novejma loďma. A jak zjistím ty levely, že vlastně, to jsou vlastně jenom levely těch lodí, že jo? No, však jo. Landerboard, což máš. In Queen, start down. Hele, Jo, už. A zase s botama. ale to nejsou jenom boti, protože asi oni ti boti nahrazují vlastně hráče, protože jich tady očividně teďka moc není. O, koukej na můj obrázek o té lodi, jak je velký. 6, 5, 4, 3, 2. 1. Teďka se mě líbí a teďka, jak úplně do toho naběhneš, ne? Do toho světa. Asi pravda, je to trošičku pomalejší. Lol, já střílím nějak rychle. Já jsem za tebou. Jdeme a Bčku nebo Kčku? Já jdu k Bčku. Je to docela dost pomalý, jo, to si říkám. To má 16 000 štítů. A ty interceptoři jsou strašně rychlí, jo, tak to jsou takové ty maličké lodě. S kterými se dobře zabíjají fregáty, kterou máš. To jsou chvíle, máš 15 000 štítů a 9 000 životů. Je takový těžký kříž. Nedobrý. No vy tam někoho máte, nechceme ho. Ale i on ty lasery. No, to je hezké. To je husté. To je husté, ale oni jsou úplně na nic. To. No, jestli to je nejhorší zbraň. My toho taky hodně mluvíme. Musím přehodit loď, nebo to nejde. Cože co? Já si přehodím loď. A potom budu mít taky tu acceptancy loď, jako jediné. To je páničku, jako. Jak to, že proč jsi vzal exe? Protože je lepší. No, tak já jsem ti hlavně, že jsem ti říkal, že to. A jo, to mi vždycky všechno říká. Jdu na C. Však jo, hele, ty ježiš, tady taky zíhod, ne, moc jich tu je. Jedničku, tak, pryč. Schováme se za asteroid. Testičí tady. Pomoc mi na tom Cčku. Pak je tam to. Kde jsi? Cčko? Kde je Cčko? Blízko Bčka. Máme Cčko. Už tam letím. Maila, ty. Já zdrhám. Enemy destroy. Já budu po dronech. Já potřebuji nabrat štíty. Toto. Oni mají strašně málo života a všeho tady tím dál.
Jo. Má, jo. A to ještě jeden. Jsme docela dobrá dvojce a hned bouráš. Je dobrý. Počkej, já si vypnu jedničku. Co trošičku budeš? Vlastně to si můžu nechat zapnuté pořád, tak Ale dvojka mi dobíjí životy, že jo? Nedobí, to je, že máš větší odolnost, to si můžeš nechat zapnuté pořád. Akorát ti to žere trochu více elektriky. To ne žere, ale prostě, že máš menší regeneraci. Maila už tu zas. Ona tě zničila maila. Má maila. Já mám jeden život. Jo, já jsem jen zabil s jedním životem. Kámo, lidi rychle na Bčko, on to klesá. Ne, já musím počkat, že mám jeden život. Ježíš, já mám jeden život. A co to je? Tak nabourej. Jo, já nabourám. Bum. Bum. Já se ani nemůžu zabít. Bum. To je. Bum, ježíš, já se nemůžu zabít, počkej. Tak. Bum. Proč se nemůžu zabít? To nedává asi žádný damage nebo co. Ježíš, já se nemůžu zabít, počkej, já si vypnu jedničku dvojku. Pojďme na tom Bčku, ježíš, zjistě. No zabij se, ježíš, já se nemůžu zabít. Ne, jí to tak chci dopřát, jo. Maila. Bčko, musíme rychle obsadit Bčko. Oni máte, a jo, nějak vybírají Bčko. Pojď taky na Bčko, pojď. Jo, včetně. Bebou to dáme. A Cčku už nám zase zabrali, ježiši. No tady jsou potom ještě jiné módy, než tady to zabírání výkonu. Lepší módy, ale takové trošku. Ne, jako, není to trošku, jako prostě je to lepší. Ale já teďka nevím od těch nových verzí, ale nevím, jestli to vůbec nezrušili. Protože zatím jsem tady hrál teďka na ten jeden mod. Nevím, kde střelit. Letíme na C. Ne, Káčku. A on se zapírá na Ačku. Jo, už mi zabírají. To se vrátí. Jo, zabírají nám Ačko, tak pojď Ačko. A tam nechci být sám. Počkej, tady jedničku mailu. Jsem si nedal. Jo, ona půjde dolů. Rychle, zabij. Ježiš. Rychle pryč. Enemy ship destroy. Jsme zabírat. Ne, nezabírejte nám Ačko. Fuj, bot Edward. Enemy na Ačko, jo, to je tam taky. A tady jakýsi vůbec. To jo, tak to je dobrý noob. Tady jen tak stojí, já do něho střílám. A zabírám Ačko. No, jde pomoct. Jsem na tom, nejsem na tom nejvíc. Jak defeat? Jsem teďka zabíral. Jak se teď to nemohlo stát? Já jsem druhý nejlepší.